Tak, pojď! Spolu! Můžu, vyšky! Ještě nám jediný krajní záložník nám nedal balony. Pojď, hoď, zrovna! Hej, se hraje! Pojď, pojď. Jsme tam najednou přišli zpátky a Jony neměl vlastně. Nikdo to nechápal. Jaký náběh si vidět? Prošel za sebou hodně hráče, ty. Ještě mu to říkám celou dobu. Podívej pro mě hráče, ty. No to je naše taky prostě extra. Tam musí pro člověk vysvětlit, že nejde hrát mít 20 metrů za sebou chlapa. Prostě ho tlač před sebou, jasný? On vyběhne je tamhle a jeho hráč tamhle hraje, je to úplně nesmysl. Máš tam výkaz Siláka, jak se jmenuje, že jo, to je 14. Jo, tak půjdeš místo plší. Jo, na pravý oběka, kdyby si to. Raimund, rychlej, důraznej, seš, vím, znám tě. Tak si tady balon po zemi, v klidu. Buď za ním. No tak to bych zas vole jako netvrdil, jo? To tady jako vystřídání nebo? Jo. Hele, tam běžíš ty vole. Jindy se prostě nezastavuje. Střídáme, Plšo, pojď! Počí máme rok, jo, když tak, vole. Plšo, pojď sem. Indy, běž na hlavu. Pořád mě neplníš to, co toho. Jsi jako hlavňovák, já jsem... Míšo, tady. Tak tě pořád tlačím tě před sebou, chápeš? No, ty vole. Ale ty vyběhneš z toho a máš 20 metrů za sebou až kolikrát. Rozumíš? Jo? Dobře, Indoš! A zavolej Indy na stří! Dobře, Bob! Davide! On to tak má, nech ho! To je hrozný magor, ten kluk. Jo, on je vylízaný. Davide! Co jste si řekli? Normálně ho obrali o balón a on ho takhle chyt, vole, a takhle nějakou, vole, potrk nebo něco, já nevím. Odhodil, takzvaně. On je celou dobu zranou. Nikole! Byl na hostování jednou. Teď je on na střídavý start. Protože jich máme málo, tak musí jít hrát na střídavý. Dobře, Štěpo! Ali. Dobře, Davide! Pojď za mě tady! Já tak ten vole. Ale kdo hrát?
si Davide. Pauli. Jsem chtěl. Pokrutý Pauli, jo? Klidu, tak, hraje. Jo. Úplně jasný. Kdy se vzal Jeva na pravém backu, taky nechápu, vole. Nemáme, jednoduchý. Každý je všude, vole, a nikde, vole. Vůbec nedostahujeme, bez pohybu, nikdo si nejde probal. Uklidní! Tady máš Šarika. Zbíráš! Záda! Ne, hraj, máš balon, pojď! Pojď. To nedá poslouchat, ty vole, to je hrozný, vole. Pojď do pohybu. Pojď, Jeví! Tomu nechám na kapsu, a si no to bude kecat. Ty vole, franchise, ty vole, dobře. A on se mu bude hrozně těžce chytat, vole, jak je mrňavý. Výborně! Dej! Ano. Škoda. Koukněte gameplay, ty vole. Levýho záložníka, vole. Výborně! Zbírej! Proč si to nedáme na kozy, ne na zem, ty vole? Střídáme, pojď. Vyšáku, pojď. Jevan jde dolů. Tome, běž se... Pojď, Tome, dělej! Pojď! Dej si to, než do útoku. Dělej! Či vole. Prostě takhle si vůbec nemůžeš ukázat, že chceš do hry, vole, že tady budeš sedět celý, vole. Kurva, vole. Protože říká, jak chce hrát, vole, furt, ty vole. A pak tady sedí na prdeli, ty vole. Mě udělá jednou v dorostu, ty vole. Bude mě prodávat, vole, párky, vole. Ještě Míša. Zara! Hele, ale v obojí měl pravdu, jako. Nebyl za prvé. Za druhý, ale nebudem se přece na nějakým autu. Prosím tě. Hodím klidu. Škripec do píči. Kurva. Byl tam. Máme, jasný, vole, bylo vidět. Pojď, Sever!
Ty píčo, vole. Jo, pojď! David. Udrž. A teď ostrej po zemi. Nebo tak, do prdele, vole. Proč? Protože nemá sebevědomí. Je to jednoduchý. To nemůžem propadnout tam, vole. Bez faulu. Jsem zase viděl škripce, jak mu to... Jo, už se rozbíhal, ty vole. Dobře, pojď na zem! Zara! Výborně. To je ono, pojď a znova. Znova mu dej. Ty vole, pomalý. Lukáši, je to pískaný! A se nestekejte! Papi, něco jsme si řekli a neplníme to vůbec. Vystřídej ho! Říkal, že ho vystřídáš. Jo, však ho vystřídám. Ale prostě to tady můžeme chvíli střídat všechny, ty vole. Tak já nevím, sice lidi tady nemám. Já už nebudu mluvit. Velký klid, je to písklie! Nebudu mluvit. Slibuju, nebudu pít. Čas! Vlastně stráží dolů, když začne kecat. Pojďte mu pomoct někdo. Jděte za něj, Tomáši, pojď zpátky, pojď. Ano, ještě. Tufi bude takový odvařený, ty vole. Ten tam lítá všude, ty vole. Jdu po zemi. Ano, to je ono. Ne, do prdele nahoru. Já vím, že jsi Sonia, vole, zvládneš to, ale nech toho, vole. Ale vole, no tak to nešlo na něj, ty vole. Dobře, Michale. Dobře. Tome, ještě proti balónu. On ti to chce do narážičky, jo? Tak mu to sklepni, správně zpátky. Ale musíš být naproti, jo? Naproti. Ani nekulhej, Dane, nebo ti dám do držky, vole. Dobrý, nám jsme to řekli. Příště to bude lepší. Je fakt, jak kdybych to neříkal, ty vole. Asi souboj se Štěpánem, no? Oj, otoč na svoje. Posouvejte. Prykladně. Vždycky to dávaj za záda, vždycky. Čekej. Ani nekulhej, vole. Ti dám do držky, vole. Výborně. Je 12 let, Michalem. Nabídka, po zemi nabídka. To byl Tomáš, vole, naprosto. Ale my jsme ve špatných prostorech prostě, vole, tam se vůbec v životě nemůže dostat balón. Zkus? Ne, nešlo. Dobře jsme vykryli dětka, jedem dál. Je to furt jedna, ne? No. Tam to vůbec máš před sebou, vej. Aha, vole, to nedělal. Kdo to tam zapíná, ty vole? Dělá ta bába z náchoda?
Proti, Tome! Kurva. No, vole, vidíš, a hnedka tam seš, a hnedka to má těžký, vole. Ano! Luky! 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 Výborně, máme, super, super. Pravou záložku, jo? Ty vole, že bych byl záběr. Já se, že to nevidím, že máš to celý. Pak máme izolačku tady, takže víš, co tě čeká, víš? No, Bypass. nemůžeš to takhle komunikovat, to nejde. Jasně, Já nemůžu. jak vím, Ale jaký on tam ten člověk brečí. je, vím, jaký ten člověk je. A vím, jak to prostě s tím Koleno proti mýmu Vím, stavu. vím, Ale vím. úplně neměl balon. Úplně bez ničeho, ale sám, já nesnáším tohle, když sám on brečí. Když mi řekl slovo, normální souboje, Ale ti říkám, že v téhle zemi to nezměníš. no, to přepálí. Budeš rozčilovat a dostaneš prostě 10 žlutých za sezonu, jenom že se budeš rozčilovat, že máš Podle mých rekordů už by si měl. Modrou, píčo. Tak nemám brečet, no. Když pak chce hrát takhle, tak ať nebrečí, no. A pak přehru, tak přehru. Já jsem měl taky zase kopat. Jo, to jo, tak jako, já jsem předtím s ním měl normální souboj. Už dej to! To Ano. prostě bylo Ne, tam není. Tam brečí, jak hrozný balon, pak proti mě jde takhle, no tak. Ne, dobře. Indy, škripec může, pojď, hnedka. Nedržte ten balon tak dlouho. Ty vole, ty nám ho zabijou do prdele, já se z toho vybliju, fakt, ty vole. No, vidíme. Šokoletní soupeř je rychlejší. Je obrana? Ne, my musíme být rychlejší, vole. Jsou úplně mimo, ty vole. Nemají nikoho, ty vole, vepředu akorát mají, vole, dobrý, rychlý, ale vylízaný taky. Úplně jsem na to nejtím to je. No, no tam pojďte. Jaj, tak tohle to byl klasický, vole, okresní nákop, ty vole. To je moc. Nehraj, chytře. Otoč, hledáš ty chlapa! Když se tam vzal. Vraťas, si něco na sebe, ty vole. Tak nevychladneš. Jsem tím očák, vole. Tak, ne. Ano. Dobře, Indy, dobře. Minimálně jeden z toho střel vždycky odskočit do bola. Protože prostě tam je mezera a najednou už se to musí nakopnout, protože není komu. Tak teď se pošibujím, vole, když tam vidím toho Kindla, vole, nabíhat nebo co, ne. Ten, vole. Řekneme si, že budeme hrát pozorný, vole. Nehrajem vůbec. A nebo ten balon musí být přesnej, že jo? Jasně, že my máme úplně ideální útočníky na to, aby jsme to tam dali dopředu, ale je to takový jako o ničem, když si řekneme, že jdeme spole hrát fotbal. Štěpán. Co ten Kindle řekl? Šelikovi. Já bych řekl, že nic, ale vole, vzal ho tam jak vole. A teď